Možná to není poznal, ale právě teďka jsme v Káznici na Cejlu v Brně, v brněnském getu. Tohle je vlastně skoro poprvé, co Káznice nehraje Káznice, ale hraje byt ze 70. let. Tenhle projekt režíruje Robert Vrba, který má skvělý cit pro komiku, pro budování mizanscény. A ten scénář, jehož je taky autorem, taky vlastně skvěle napsaný. Já jsem se smál od první řádky, kdy jsem to četl. Doufám, že se budou smát i diváci. Tak tady se právě chystá natáčení živého interaktivního filmu Spálený v mé hlavě. A bude to retro komedie o tom, jak 30letá Jiřina nemá chlapa, nebo si to alespoň myslí její otec. A taky ten otec zařídí, aby přišli tři nápadníci s knírem, jako má Petr Spálený, její idol. Tak Jiřina, jaká je? To je normální vlastně holka, která si myslí, že ta revoluce, ke které se venku schyluje, taky věří a věří v lepší budoucnost. No a miluje prostě svýho kluka, Zdeňka. Ona ho má, akorát o něm nikdo neví, no. Takže úplně klasická, normální prostě holka, která žije v listopadu 89. Ona vlastně bude zatancovat, matka na ní něco zakřičí a ona jenom půjde k těm dveřím a tam ta dívek mě trápila dřív, já byl hloupý a sloužil jim dál. Náhle jsem vlídnej z dálky mi kýv a ty dívky nám vždycky... Jo, zkusme takhle. A Petře, ty si nemyslí na tu Jiřinu. Všem je svá. Tenhle živý přenos bude unikátní taky tím, že bude interaktivní. Že vlastně diváci budou v průběhu hlasovat asi pětkrát o tom, jak se ten děj vyvine. Je to těžký nejen pro nás jako pro štáb, ale taky pro ty herce, protože vlastně musí naskoušet daleko víc možností toho záznamu, než jenom jakoby jednu divadelní hru. Tohle je super v tom, že ten interaktivní formát v tom hlasování, že je to strašně neobvyklý a že to bývá hrozně málo. Byl prostě kinoautomat s horníčkem, rozpaky kuchaře Svatopluka s Pepou Dvořákem. Teď se tady tyhle interaktivní věci dělají málo, ale i Netflix to třeba teď v poslední době dělá. Tak, jako záznam a akce. Tohle je co? To strhl Zdeněk, to strhl venku na ulici, protože ono to právě hýzdí ulice totiž hodně, takže on to Zdeněk strhává. Strhal jsem to. Ale bohu, jsem se taky lekl, že už hopsáte podle toho Havla, knírativo. Ne. Jiřina taky, ta chce chlapa jedině knírativo. No je to tak, viděl jste její pokoj, to je svatyně kníru. Tiše se blížím a vletne mi líc, že kočičí knír mám se přátelům zdát. Můj knír drží, ten je úplně v pohodě. Že čím dá tím víc, počkám se podobám. Pro mě to je velký překvapení v tom, co se stalo za náhody a setkání, že jsme dokázali během jednoho týdne postavit tenhle byt. Shodou okolností se ke mně dostaly dva byty k vyklízení. A úplná pecka je, že v našem příběhu tatínek, který žije v téhle domácnosti, pracuje u Českých drah. A tatínek paní Saulové pracoval taky u Českých drah. Takže ona vytahovala ručničky vlastně v ČSD. A mě tak jenom přiběhl mráz po zádech. Za ten krátký čas, co to vzniklo, tak si myslím, že Martina Zvirtek převážně s jejím bráchou tady jako dokázali za tu krátkou dobu docela zázrak. A kdyby tady bylo teplej v té dekoraci, tak bych třeba i dneska tady spal. Dneska večer v 8 hodin to vypukne. Je tady štáb, který má víc než 40 lidí. Tady úžasní herci, kameramani, maskéři, kostymeři, architekti, zvukaři. Asi jsem teďka zapomněl pár profesí, ale jsem celému štábu strašně moc vděčný. Tak, pojďme na místo. Zapneme kamery, zapneme záznam. 5, 4, 3, 2.